Tak dnešnímu zápasu bych řekl, že jsme podali vynikající výkon. Myslím si, že ten vstup do první třetiny byl podobný jako u nás v tom čtvrtém zápase, jenomže tam jsme se ohli v koncovce, výborně zachytal Kacetl a dneska nám tam ty góly spadly, takže samozřejmě pro domácí už to bylo složitější a my jsme dál hráli trpělivě sobrany a čekali jsme na své šance a ty přišli potom ve třetí třetině, kdy jsme ten zápas rozhodli, ale říkám, že strašně důležitá byla ta první třetina, protože kdyby jsme takové byli střelecky úspěšní i doma, tak jsme to možná rozhodli už doma, ale tak to hokej je, byl to náš nejlepší zápas, ten čtvrtý, a my jsme ho prohráli a dneska se nám ho naštěstí podařilo zopakovat i s tou produktivitou. A co se týče série, tak si myslím, že to bylo strašně vyrovnaný. Velký respekt soupeři, který dosáhl vynikajícího umístění, i když ta situace, co se týče hráčů, neměli ty trenéři jednoduchý, měli tady spoustu hráčů, vždycky to lepili tak, jak to přijelo, a přesto hráli parádní čtvrtý místo a bylo to cítit i v té sérii, že prostě ten jejich výkon je velice kvalitní a my jsme museli hrát vždycky naprosto koncentrovaně a naprosto ze zabezpečené obrany, aby jsme v té sérii byli úspěšní, a samozřejmě pomohlo nám hrozně, že jsme tady první dva zápasy vyhráli na nájezdy a potom klíčový okamžik série, kdy jsme 5 vteřin před koncem vyrovnali ve třetím zápase a rozhodli v prodloužení. To si myslím, že byl asi největší klíč k tomu, že jsme postoupili do semifinále. Kamil dneska utkání zhodnotil asi za mě. Já si myslím, že opravdu rozhodl nástup zase do utkání. Když jsme inkasovali hned ve 2. minutě gól, byl jich plný let a prostě první třetina nám vůbec nešly nohy a výsledkem byl stav 0-3. Ve třetině jsme se snažili, ale přes tuhle kvalitně podpracovanou defenzívu, ať se někdy, možná to divákovi ten hokej od nich nemůže líbit, ale prostě učil se ti prostředky a ta kvalita toho kádru a je taková, jaká je, a myslím si, že po druhý hra už semifinále, a proto musíme soupeři akorát pogratulovat a musíme se zlepšit v tom, aby my jsme je zase porazili třeba příští rok. K sérii, jak říkal tady kolega, dva zápasy doma, jsme nezvládli dvě penaltové nájezdy, v Třebíči jsme sáhli po prvním vítězství a k hokeji to patří, a já se teďka vyjádřím malinko, možná, že se to nebude někomu líbit, ale k hokeji patří takové věci jako časomíra, rozhodčí a podobně, a prostě tam se stalo taková věc, že třeba nejde 5x, 7x čas a potom se to načítá za tu třetinu a v tom třetím utkání tam nešel třeba 7x čas a je to třeba 15-20 vteřin. Ale to už nevrátíme, domácí si to potrestali, vyrovnali a v prodloužení potrestali a to byl klíčový asi zápas. Ve čtvrtém zápase, jak říkal Kamil, zase od nich výborný výkon, ale na to se to nehraje, my jsme to ubojovali, dneska jsme chtěli samozřejmě tu sérii prodloužit, neprodloužilo se to, ale tak to je. Takže já soupeři gratuluju, přemu samozřejmě, aby v semifinále potrápil ještě neví koho, protože jsem koukal teď na online a Boleslav se trápí s Benátkama, takže vidíte, jak co v hokeji všechno možného. Říkám klukům taky, my jsme jim poděkovali, my to určitě zhodnotíme ještě a série, myslím si, je opravdu vyrovnaná a divácky se musela určitě líbit. To tě asi vidíte. Třebíči, ty fanoušky musíte závodit, když vás vlastně domácí fanoušky nepřijeli podpořit do Třebíče skoro žádným počtu. Tohle to já nekomentuju vůbec, já jsem Broďákem, si myslím, 30 let a já si jenom pamatuju, že vždycky v Brodě bylo perfektní publikum a doma, ale to bylo venku, ať to bylo v krajském přebudově, kdy lize nebo v první lize, a tohle naprosto nechápu chování některých brodských fanoušků a to je prostě pro mě obrovský zklamání. Už v prvních dvou utkáních my v sezóně uhrajeme 4. místo, doma prohráme možná 5 zápasů za sezonu, myslím si, že jsme hráli atraktivní hokej a přijde sem na playoff 13 nebo 14 diváků, tak mi to zdá malý. A není to vůbec o tom, jestli stupní stojí 80 nebo 70 nebo 50 korun. Myslím, že to je o takovém tom srdíčku a to možná, že se někým nelíbí to, že je taková fluktuace hráčů, ale tak to prostě dneska v tom sportu chodí a tak to je.